ať ti přijímejte své vlády a pláze světa. Proto prosíme, sešli dosu svého ducha také na tyto dary a po světě, se nám stanou tělem a krví našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on, když se vydával na stav, vzal při večeři chléb, vzal ti díky, lámal, dával svým učedníkům a řekl: vezměte a jeste z toho všichni. Toto je moje tělo, které se za vás vydává. Po večeři vzal také kalich, znovu ti vzal díky, dal svým učedníkům a řekl: vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná, to konejte na mou památku. Vesel, Panu Maria, aleluja. Neboť Pán pravdě z mrtvých vstal, aleluja. Modleme se, Bože, tvůj Syn, náš Pán Ježíš Kristus, vstal z mrtvých a naplnil svět radostnou nadějí na vzkříšení. Prosíme tě, dej, ať u nás tato velikonoční radost stále roste, abychom tak, jak jeho matka Panna Maria a s její pomocí šťastně dosáhli plné radosti v nebi. Neboť on s tebou žije a kraluje na věky věků. Amen. S božským synem máti. Rač nám, Bože, dáj dáti.